Rodiče už dali dětem pusu na dobrou noc, ale Sisi pořád ještě stála na postýlce a prohlížela si Betlém. To je ten nejhezčí pes na světě, usmívala se. Jaký má dlouhý ocas a pěkné uši, ukazovala Maxovi a Vicky pyšně figurku ovčáckého psa, kterou dnes do Betléma postavila. Co pak je ten pes asi zač? Přemýšlela nahlas Vicky. Ona nám to kočka dneska jistě poví, těšil se Max. Ale kočka nikde. Děti chvíli čekali, ale kočka se neukázala. Zalezli pod peřiny, ale ani pak kočka nepřišla. To je divné, kde ta kočka je? Zavrtěla Sisi hlavou. Kočko, kde jsi? Zavolal do Betléma Max. Chvíli bylo ticho, ale pak se ozvalo docela tichounké mňouknutí. Tady jsem, na střeše. Kočka seděla skrčená na střeše chýše a nebyla skoro vidět. Co tam děláš? Zeptala se Sisi. Co by, k mé zítce si postavila toho velkého psa. Ne, že bych se ho bála, ale my si moc nerozumíme, vysvětlovala kočka. Sisi se zamyslela, pak ale natáhla ruku, vzala figurku psa a postavila ji na druhou stranu chýše, za plot. Je to takhle lepší? Zeptala se kočky. Kočka radostně se skočila ze střechy a vydala se ke svému oblíbenému místu. Tvářila se velmi statečně. Tak si vlezte pod peřiny, zavřete oči a já vám povím, kde se tady v Betlémě takový velký pes vzal. O tom, jak vlk přivedl do Betléma celé stádo oveček. Okolo Betléma, kam až oko dohlédne, jsou samé pastviny. Není zde hustá zelená tráva, ale spíš písek a kamení jen tu a tam, trs zeleného bílí, které ovečky tak rády. Proto byly ovečky na první štědrý den rozběhané po betlémských kopcích až daleko za obzor. Každá si hledala kvečeři šťavnaté sousto. Pomalu už se setmělo a začala noc, když se ovčáci sešli u ohně, chystali večeři a vyprávěli si, co který dnes zažil. Sotva dojedli polévku, rozářilo se kolem nich jasné světlo, tak jasné, že jejich ohýnek bledl závistí. Boží anděl rozpřáhl ruce a slavnosti jim sděloval. Narodil se vám spasitel, pospíchejte k němu, hvězda vám ukáže cestu. A odletěl v zářivém světle s tou dobrou zprávou dál. Pastýři si jen mnuli oči, trošku z překvapení a také trošku z ostrého světla. Když se znovu rozkoukali, hned se chystali na cestu. Jeden vzal hrnek mléka, druhý trošku tvarohu, třetí kousek síra a také měkkou teplou kožešinku. Tam, kde jsou ve tmě ještě tmavší stíny, stál vlk. Díval se, jak pastýři odcházejí. Jeho úzké oči bloudily po okolních loukách a vybírali si tu nejpěknější ovečku z opuštěného stáda. Taková křehonká ovečka, to by byla večeře. Olízl se a odhalil své velké špičaté zuby. Co to tady tropíš, Barnabáši? Ozvalo se za vlkem. Co pak bys mohl v takové svaté noci někomu ublížit? Dnes se narodil Ježíšek, ty bys chtěl někoho sežrat. Styď se, to se přece nedělá. Vlk se otočil a za ním stál vysoký muž se zraněným kolenem. Vrr, co mi chceš, kdo jsi? Nebojíš se, že tě sežeru? Zavrčel vlk Barnabáš. A jak víš, jak se jmenuju? Dodal trošku smířlivěji, protože byl zvědavý, kdože to má odvahu si v noci povídat s vlkem. Já jsem Rochus, jsem svatý a mám na starosti všechny psy, co jich na světě je. A byl bych rád, kdybys dnes nikoho nesežral a byl pro změnu trošku užitečný. Podrbal svatý Rochus vlka mezi ušima. Barnabáš byl tak překvapen, že přestal vrčet. Ale co mám dělat, když mám hlad? Už jsem 2 dny nejedl, nechci čekat do zítřka. A otřel se svatému bokem u nohy, aby ukázal, jak prázdné má břicho. Já vím, jíst musíš. Vidíš tu malou ovečku za tím keřem? Jíst za ní a udělej všechno, o co tě poprosí. A slibuji ti, že ještě dnes budeš Betlémě bohatě večeřet.
Usmíval se svatý a ukazoval ovečku. Jmenuje se Jindřiška, pokračoval Rochus. Ale ne, aby si sežral, to by ses u mě se zlou potázal, dodal ostře, když viděl, jak se vlkovi seběhly sliny v tlamě, až ukáplo na zem. Pak ho ale pozbudivě poplácal po hřbetě. Tak už jdi, ať si tu poctivou večeři zasloužíš. Pro sebe pak potichu dodal. Vždyť já vím, že nejsi v jádru tak docela zlý. Ovečka Jindřiška byla docela bázlivá malá ovečka, která se vždycky držela nedaleko svého ovčáka. Bála se, že se ztratí a někde ji roztrhají vlci. Tak i ten večer už skoro spala, když jí andělova záře probudila. Slyšela, co říkal pastýřům a hned se rozhodla, že do Betléma půjde také. Ale protože to byla hodná ovečka, nechtěla, aby ostatní ovce z jejího stáda o tu slávu přišly. Utíkala proto, co jí kopítka stačily daleko do krajiny a volala: "Mé, mé, Betlémě se narodil Ježíšek, poběžte tam!" A snažila se svolat celé stádo, ale ovečky byly daleko a jedna samotná je všechny svolat nemohla. Celá zadýchaná se na chvilku zastavila, aby si trošku odpočala. Vrr! Ozvalo se za nízkým keřem a vedle Jindřišky se objevilo veliké zvíře. Už je to tady, já to věděla, že mě jednou sežere vlk. Proč já, hloupá, neběžela raději s ovčákem? Vystrašeně si pomyslela, ale nahlas řekla statečně. Nech mě pít, ty vlku, mám důležitou práci, v Betlémě se narodil Ježíšek a já tam chci přivést celé naše stádo. Hlas se jí strachy třásl opravdu jen malinko. Ha, ha, vrr, zasmál se vlk. Co pak já jsem za vlka, který vlk by se s tebou povídal? Já jsem Barnabáš, nechceš nějak pomoci? Ne, děkuji, Barnabáši, já to radši zařídím sama. Ony by se tě ostatní ovce jenom bály, řekla a vykročila na další cestu. Zvoneček na krku jí odhodlaně cinkal. Počkej na mě! Vlk Jindřišku doběhl. Já ti neublížím, opravdu ti chci pomoci. A jdu taky do Betléma. Na večeři mám stejnou cestu. Prosil a vypadal tak rozumně, že malou ovečku přesvědčil. Tak dobře. Oběhni celé stádo a všem řekni, ať jdou do Betléma, že se tam narodil Ježíšek. Já zatím půjdu napřed. Cestou mě doběhneš. Vlk běhal po kopcích a volal. Brr, všichni za ovčákem do Betléma. Vrr, narodil se Ježíšek. Běhal s velikou radostí, protože ho těšilo, že má tak zodpovědnou práci. Všechny ovečky se náramně vyplašily a utíkali do Betléma, aby je ovčák ochránil. Cestou potkali ovečku Jindřišku. Utíkej, Jindřišku, honí nás vlk! Musíme rychle za naším ovčákem do Betléma. Prý se tam narodil Ježíšek a náš ovčák tam šel. Volali v divokém úprku. Stůjte, nemusíte tak utíkat, uklidňovala je Jindřiška. To je Barnabáš, já ho za vámi poslala, protože běhá mnohem rychleji než já. Půjdeme do Betléma společně. A tak přišlo do Betléma ohromné stádo všech oveček z okolí a za nimi poplusával velký vlk. Ovečky si hezky polehaly okolo chýše a těšily se z té slavnostní chvíle. Ovčák se náramně podivil, že i jeho ovečky do Betléma přišly a začal obcházet stádo. Počítal a počítal a skutečně, ovečky byly všechny, ani jediná nechyběla. Pak se lépe podíval do stínu za kamenem a vytáhl ho. Jedeš ty, potvoro chlupatá, abys mi tak ovečky roztrhal. Neho, pastýři! Svatý Rochus, který stál poblíž a celé to viděl, chytil ovčáka za ruku. Copak sis nevšiml, že to byl on, kdo ty ovečky přivedl až sem? A zavolal do tmy. Barnabáši, ke mně! Buďte přátelé, on ti pomůže hlídat stádo a ty mu dej domov, oběma vám bude lépe. Svatý Rochus podrbal vlka za ušima a postrčil ho k ovčákovi. Jmenuje se Barnabáš a je to vlk, totiž chci říct vlčák. Rychle se opravil a mrkl na Barnabáše. Ovčák se trošku nedůvěřivě podíval. Skutečně si je přivedl ty,
zeptal se. Vrrr, haf! Štěkl souhlasně vlčák Barnabáš, kterému štěkání zatím moc nešlo. Tak dobře, já to s tebou zkusím, když si to tady svatý rochu zpřeje. Třeba mi opravdu pomůžeš, dám ti za to dosyta najíst a napít a kdo ví, třeba jednou budeme i přátelé. Ovčák opatrně pohladil Barnabáše po hlavě a vyndal z kapsy kousek klobásky. Tu máš, je čerstvá. Barnabáš mu olízl ruku a s údivem se díval, jak mu ovčák chystá do misky pořádnou porci večeře. Od té doby jsou vlčáci oblíbenými pomocníky a přáteli lidí.